Nazdar bazar, já jsem Craftman a vítám vás zpátky u Robocraftu. Nečekal jsem, že tohle ještě někdy řeknu, protože mě popravdě ta hra absolutně nebavila. A prostě nějak jsem na to zanevřel a nevím, roztočil jsem asi 3 díly série a pak jsem se na to vykašlal. Nebudu tady ze sebe dělat, jako že jsem neměl čas nebo tak. Prostě jsem se na to jednoduše vykašlal. Ale dost z vás jste mi psali, že je tu novej update a že prostě se vám ten Robocraft ode mě líbil a ať natočím další díl a tak. Což je super, hrozně moc děkuju za takovouhle podporu. Nicméně, je tu novej update, který už teda je... No, už není až tak novej, je tady jakože hodně dlouho už, myslím, že tak 4 měsíce to budou možná, 3-4, tak nějak asi někdy od prosince to je. A je to jednoduchý, zrušilo se, dřív tady vlastně byly zkušenosti a byly různýho týru ty vozítka všechny a měli jsme týr 1 bloky, týr 2 bloky, týr 3 bloky a prostě až do 10 to šlo a pak tamhle nějaká ta TX1 nebo co, já teď nevím. A je to tady jednoduchý a když tady ukážu tady ten strom, tak ten se dost změnil, je to takováhle jenom spirála. A v podstatě mám tu jenom peníze, nemám žádný zkušenosti, nebo respektive mám, ale za ty se mi tady získává level. No a čím vyšší jsem level, tak tím lepší prostě mám tady to vybavení a tak. A vozítka se, nebo prostě dobytev se nezařazuju, podle toho, jaký mám týr vozítka, ale podle toho, jaký má to vozítko rank, což je vidět tady, nebo robot teda respektive. Jaký má rank, což je tohleto. Teoreticky, teda myslím, že to tak je, nebo podle toho, jaký mám level, teď ne, ale myslím, že to je tady podle toho ranku, jestli kecám, tak se mluvám, ale s největší pravděpodobností je to tady podle toho ranku. No, to by bylo k tomuhle. Další věc je, že tím, jak se vlastně zrušily ty týr, já tady se přepnu do editování toho robota, mám tady jakouhle epickou portal gunu, nebo co tam vypadá, to jak portal guna, ale portal guna to není, je to prostě to, čím tady pokládám ty bloky, to je úplně jednoduchý. No a vlastně změnilo se to, že tady jsou bloky, už jsou jenom tohleto, nic jiného tady není, jsou tady jenom tyhle ty bloky, všechno se kupuje za peníze, takže v podstatě, když na tom level, tak to mám rovnou odemčený a jenom tady potřebuju tohleto, ale je to všechno o dost dražší, jak vidíte, teda tady na tom to zrovna vidět není, ale třeba tady, jo, tady nějaká noha, ta stojí 44 tisíc, tady ten trojkovej hoverblade, tak ten stojí 14,5, když se podívám sem, tak tady třeba... No, tady to není zase tak drastický, ale i tak pořád je to o dost dražší než to. Pokud byste chtěli nějak jako přesnějš vidět nějaký novinky nebo co, tak si myslím, že na internetu je to úplně milion. A navíc ono už to je stejně jakoby hodně dlouho tenhle update, takže to ani nemusím vysvětlovat. No prostě, no, takže to už stejně všechno znáte, takže prostě takhle tohle to se stalo. A tím ještě se tady přidalo to, že to můžu obarvovat, což se tady přehodí 1, 2, 1, 2. Nahoře, jakoby, jak jsou ty, ta číselná řada 1 až 0, tak tím se to přehodí. No a mám tady na výběr všechny možné barvy. Musím mít teda premium, abych měl na výběr, moment, čím se to, tady inventář, tak. Starter Colors, to jsou tyhle ty 4, tak ty mám v základním účtu a pak jsou premium a to jsou tady ty další a ty mám, když mám prémiový účet. Jak vidíte, jako na 4 dny premium, to je kvůli tomu, že když jsem se přihlašoval, tak jsem tam měl zadat e-mailovou adresu a ono mi to dalo v podstatě, jakoby, dalo mi to na jeden den premium, pak jsem musel kliknout na nějaký další odkaz, mám další tři dny, takže v podstatě 4 dny prémia zdarma, což se mi moc hodí, protože je to úplně super, no a mám tady pak na výběr takhle různý další barvy a můžu takhle jednoduše obarvovat všechny bloky lasery a tohleto, nebo můžu zmašnout levej a ono se mi to pak takhle postupně obarví celý, což teda udělat nechci, protože já tady mám tuhle tu modrou a ta se mi líbí, jo, a tohleto mám bílé, tak výborně. No, vozítko v podstatě nevypadá jinak od minulého videa, akorát jediný, co se změnilo, tak jsem si koupil tady lepší trysky a dal jsem je tam 3 a pak taky lepší kola jsem si koupil. A to je v podstatě úplně celý. A já mám našetřeno docela dost peněz a chci si, když už se konečně dostanu k tomu hraní, jo, dobrý, to jsme překonali tady ten super úvod. Já dám asi na začátek vodkaz tady k překliknutí nebo tak. No každopádně, já si chci
Buď teda si můžu koupit tady ty shieldy, které jich si teda jako moc nekoupím, protože mám jenom 67 tisíc, což není moc. Nebo můžu mít tady nějakou lepší zbraň, těch bych si mohl koupit dost. Jinak, co je super ještě, tak tam můžu dát dva druhy zbraní, což předtím nešlo. A teď jakoby přepínám stejně jako tady v tom tom, tam jedna, dva, tři, čtyři, nebo tak můžu tam mít úplně všechny druhy zbraní a jenom je přepínám takhle na té klávesnici, který zrovna chci používat. Takže já to udělám tak, že dám, to vlastně můžu udělat rovnou, já už mám totiž koupený a tak nějak jsem to zkoušel. Takže tady zruším tohleto, kolečkem to otočím, tak počkej, jak se ty, takhle, ne, jo počkej, to je špatný blok, ne, ten nechci, já chci tenhle, tak, to je vončo. Tak, tenhle ten, dám ho i na druhou stranu, protože na to potřebuju zachytit. Počkej, ty potřebuji otočit takhle, výborně, protože na to potřebuji zachytit tohleto, já jsem si toho koupil teda 6, ale že by to bylo nějak extra, se jako úplně říct nedá, tak, no a takhle, když to tam dám, tak si to nastavím tady buď na trojku, na čtyřku, nebo tak, že to můžu, no to tak zrušit to nebudu, no to je jedno, prostě mám to nastavený na dvojce a je to, já jsem to blbě otočil, jak si to představuješ, zbraň, tak pojď sem, tak šup, na dvojku tě plácnu, výborně, teď ji hodím sem a vlastně to moje vozítko je udělaný tak, že ono je takovej hybrid, že jakoby i jezdí, i lítá a tím jak lítá, tak potom vlastně tady ty lasery mám nahoře a nemám je, jako nemám jak střílet dolů. Takže tady jednoduše to přehodím, pak to hodím ještě někde tady třeba a jednoduše to přehodím a můžu vesele střílet i dolů. Což mě tak jako nabádá k tomu, že bych mohl udělat to, že by se by to šlo teda, ježíš, tohle to úplně ne. Aha, já nemám CPUčka, no dobrý, tak jo, OK, tak celá tady ta změna se v podstatě ani nestala, dobře. To byl menší fail, ale to nevadí, takže já to hezky pěkně všechno, teda, když tam dám ty, ne, já jsem si to celý zničil, počkej, normální kostka, ta byla tady, tady ten blbost, ta byla, otoč se, prosím tě, tak, ta byla tady, a teď tady ten trojúhelník byl, jopa, super, dobrý, ještě to obarvím teda na bílo, protože jsem si řekl, že zbraně si dám na bílo, já vím, že mám to premium a používám jakože ty starter barvy, ale, když mohl bych to na červený, že jo, to by, to vypadá docela pěkně, ale nechám to takhle, líbí se mi docela ta modrá, protože já mám rád modrou, no a už bylo dost kecání a jdu konečně hrát, tak, další věc, co je docela podstatná, tak tady jsou nový jakože módy té hry, to testování robota je úplně jiný, tam je nějaká jako mapa bez botů, pak je single, tam jsou boti, tam si můžu taky vydělat prachy, ale nic moc, pak je team deathmatch, to je ta normální hra, co bylo úplně v základní verzi hry, kde prostě musíme buď zabrat jejich základnu, nebo prostě všechny vyzabíjet a můžeme tam umřít, potom tady je pit, což z nějakého důvodu můžu to zavřít, nebo... Já nechci pletun už. No prostě tady to je jakoby 1v1, nebo 1v všichni a kdo má první 20 bodů, tak to celý vyhrál. No a pak tady ta battle arena, která trvá vždycky 3 hodiny a prostě musíme tam zničit jakoby jejich Nexus. Každopádně já dám tady ten jednoduchý team deathmatch, abych už se konečně do něčeho dostal. Tak jo, jdem na to! Já jsem teda popravdě se musím přiznat, že dneska jsem jako dost hodně hrál Robocraft, abych se to jako tak nějak všechno naučil a td. A musím uznat, že se mi to od toho nového updateu líbí mnohem víc. Každopádně já bych se neměl takhle extrémně vytahovat, protože to moje vozítko není až takhle. Tamhle zrovna týpek, tak zkusím ho zničit. Jo, dobrý. To moje vozítko není až tak OP a on mi zničil jedno to rameno na jednu ránu. OK. Další super věc je, že tamhle dole, tady, tak vidím přesně, já se to musím trošku stlumit ve sluchátkách, tak vidím čas. A ten čas je čas, který tady zrovna vidíte, že jakmile uběhne, tak já se takhle krásně vyhluju. Nesmí mě do té doby nikdo trefit, ale jinak to funguje úplně krásně. Oh, ježišmarja, kamo, příště než budeš dělat nálety, tak se prosím tě rozmysli, kam padáš, jo, když jsi mě málem zabil. Tak, super, zničil jsem ho, krása. Už to zase, uhni. Kamo, máš, to tvoje auto vypadá jak nějaká zahrada s kanonama a pásama nebo co, ale... to je víceméně jedno, protože mi docela překážíš. Tak, krásně jsem se vyhýlil. Letadla nenávidím, protože ty jsou tak OP, že to je hrozný. A taky se letadlo udělám, mám na něj vlastně i docela našetříno. A všude jsou letadla. Já hlavně doufám, že těm letadlům už vylepšili... Ko? Týpku, ty máš nějakou loď? I kotvu tam má, hele, i kotva. Ó, to je... To je dobrá loď s barákem na tom. Lol.
Tak to je epický, to je fakt epický. Když se řekne lítající loď, tak si člověk představí nějakou vesmírnou ultraship nebo co. A on prostě týpek si udělal normálně plachetnici, nebo to byla nějaká spíš domovnice teda, protože tam měl barák na tom. Ale to nevadí. Kamo, zachvat nějaký nebo ne? Tak já se jdu taky točit, jo. OK, jdem se všichni točit dokola, pohoda. Moment, kterou zabíráme my? Červenou. Jo, oni nám zabírají i naši, jo. No to není dobrý, takže jestli nás zasáhne teď někdo vodních, tak jsme na místě prohráli. Právě se to asi stalo. Jo, tamhle je týpek nějaký. Dobře, já můžu zkusit, hele, takhle když to přepnu na tu dvojku, tak střílím teď, jo, teď musím zlítnout a střílím tady těma plazmovejma, a když přepnu na tu jedničku, tak střílím normálně laserama, což je super, hlavně bych nerad vylít z té základny. My jsme to vyhráli, jo, skoro nic jsem neudělal a vyhráli jsme, tak takhle se mi to líbí docela, hele, to je docela good, jo, paráda. No, teď se přesuneme zpátky a měl bych dostat nějaký prašule za to, dej mi prašule, makej. Kolik mi dáš prašulí? 6 500, protože jsem premium. Nice. To je good. Se hodí na to, že jsem nic neudělal. A ještě hero bonus. Vidíte to? Když nic neděláte, pak jste na tom úplně nejlíp. Ne, samozřejmě to neplatí, bohužel. Ale je to docela výhodný. No tak, teď mám prachy tady. Tím pádem, já můžu udělat to. Mám tady vyzkoumaný, hele, počkej. Mám tady vyzkoumaný movement, tady ty Hourblady. Můžu si jich koupit 6? Nemůžu. OK, můžu si koupit jenom 5. Jich potřebuju 6, protože tam potřebuju narvat 2. Když moment, oni budou stejně strašně obrovský, že jo. To tam asi 2 nenarvu. No tady dozadu bych možná 2 narval, ale tady dopředu už se mi asi nevejdou pravděpodobně, aby musel bych to nějak uspůsobit. Ale dobře, nevadí, tak hoverblady si tam zatím nedám. Nebo, což by možná šlo, tak bych koupil... Jo, počkej, ne. Tak bych koupil 3 za 43 tisíce. To jsou strašný pálky. Tak bych koupil 3. A... Moment, jaký já tam mám tu trysku teď? To je, myslím, že ten leopard, že jo? Hele, já ji schválně zničím a to je... Ne, panter. Dobrý. Tak bych si mohl koupit leoparda, tím pádem bych měl ještě větší tah. Což by bylo super. A nebo to můžu investovat do shieldu, no, tak jako možností mám sice dost. A ještě bych se rád podíval tady do toho technologického stromu, nebo teda respektive spirály technologický. Lyže. No, nevím, jako lyžovat se mi teď zrovna nechce. Někde, no dobrý, můžeme to někde vyzkoušet, no. Každopádně, co je tohle? Radar, receiver. Zajímavý, to je hodně zajímavý. Ale potřebuji tohleto, já potřebuji level, top laser blaster, a moment, a já mám tady co, já mám top laser, jo hele, to je taky top laser, hardware, top laser, jo nice, tak moment, tak jaké já potřebuji level, to je důležité teď zjistit, na top laser blaster, což je ten lepší, potřebuji ještě 2 levely, no tak to dám, to nahraju offscreen snad, když možná kdyby se mi to povedlo teď, tak by to bylo dobrý, nicméně, nebudu to dál zdržovat, můžu tam dát kola lepší. Hele, a to by vůbec nebylo blbý, to by ale vůbec nebylo blbý a vypadalo by i myslím docela epicky a měli by se tam teoreticky i vejít. Stojí to sice 400 milionů tisíc, ale proč ne? Proč ne, tak tam dáme tyhle a steering. 60 tisíc. Já fakt nevím, jestli se mám koupit tyhle ty, anebo, hele víte co, ještě jinak. Já na to kašlu, já si nebudu kupovat steeringy tyhle ty. A udělám tohle a koupím si tři tady ty hoverblady. Hele, to je docela v pohodě, co? To je docela v pohodě, utratím za to skoro všechno, co mám. OK, to mi úplně nevadí. Nebo tak jako ne, že by mi to nevadilo, ale tak hold, nedá se nic dělat. Tak, teď doufám, že jsem nekoupil ty steeringy a dám je sem, jestli se tam hošelní vejdou. No tak to jsou matci. To jsou... No tak to je jiná. To je úplně jiná situace. Tak to je tank, tohleto. Wow, to je macek tohle kolo, ty kráso, tady to prdítko oproti tomu úplně, hele schválně, když tam dám úplně to jedničkový, oproti tomu takovej ťuťuťuťu koleško, ty jo, a tady takovýhle obrovský, ty kráso, tak to je brutální, OK, dobře, tak to jsem se vyřádil na tomhle tom, a hoverblady teda, tady ty tři, moment, já je můžu prodat, já tady ty už nepotřebuju, ne? Mohl bych prodávat, to vůbec není špatný nápad, protože za to si získám nějaký prachy. Hele, schválně, když prodám 10 tady těch jedničkových, který už jako snad, myslím, že už ani nebudu potřebovat, potom můžu prodat tady ty 3 hoverblady, tady ty 3 Tourstry, nebo co to tento, tohle to.
A tím pádem, když to prodám, dostanu 30 tisíc skoro, hej, to není špatný. Ale ještě to nebudu prodávat, protože mám v plánu dělat nějaký jiný vozítka a docela rád bych to měl do zásoby. Tak, tam tady ty, Hoverblade Storm, ukaž, co seš zač. Ty seš docela taky macek, kamaráde. Ty seš taky docela macek, tak hele, tak já ti dám dolů, nebo ne. Ne, já to dám takhle, já ti dám nahoru, abys byl chráněný jakoby tím druhým. Hele, toho druhého využijeme jako obětního beránka a dáme ho takhle. A tím pádem, když mě budou střílet ze spoda, tak by nejdřív měli sejmout tady ten slabší rotor. A teď sem dám tohle a doufám, že se sem vejdeš. Vejdeš! Nevejdeš. Ani ťuk, sice to vypadá jako, že se sem vejdeš, ale ty se sem bohužel totálně nevejdeš. Dobře, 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 dobře. S tím se nedá úplně jako nic províst a hele, tebe když otočím, ne počkej, to musím otočit tebe, to tam taky nedám, ale proč, tam je zelená, jak to, že se tam neve, tak hele, jinak, dám sem ten shield, vemu tenhle ten a dám ho sem, to taky nejde. To taky nejde, jak to, a moment, a teď tam dám hoverblade tohle, to tam taky nejde. Hej, ale tak to je rozbitý prostě! A teď to tam jde, jo? Co to je? A o co, že tam teď půjde i ta zbraň? Pojď sem, plazma... pulzer, jo, tebe potřebuju. Taky nejde, jo? Jo, já nemám CPUčka, je, no tak to řeknu. Tak to řeknu, tak já zruším tuhletu zbraň, stejně jich tam mám 6. No dobrý, tak to je taky jiná situace, okej. Okay. Tebe můžu dát takhle krásně dopředu, výborně, výborně, výborně. A počkej, ještě zruším tebe a ty se mi tam doufám vejdeš. Ještě mi zbývá 10 flopů, ale to už mi je úplně k ničemu. Nic jiného jsem si myslím nekupoval, že jo, až na tady ty macatý kola, to zní hrozně, ale okej. Okay. No problém. Tak, dobrý, tohle to máme. Tohle to máme a teď teda, já jiný lasery, hele, můžu si tam dát tenhle ten, ale ten mi je... Jakože takhle, jo, aha, to bych musel dát, no tak to ne, tak to nemá smysl, to nebudu takhle plejtovat s tím. OK, no, tak teď jsme ready a na to, abych samozřejmě mohl mít na tom další vybavení, tak musím mít tady ty flopy, nebo prostě ty CPUčka a ty se zvyšou levelem až. A nebo teda ještě se zvyšou tím, že si tam dám tady tu brutální kostku, která mi zvýší, myslím... Jo, že CPUčka jsou pětkrát větší. A nedá se to zvýšit něčím jiným, pro boha, to musí jít, přece ne. To mi neříkejte, že to... Hele, helium. Ne, tímhle tím určitě ne. Moment, a co je tohle? Tesla nová. Taky prdlajs. Tesla ryb... Co to je? High impact mi... Wow, to je nějaká nablízko. To je dobrý. Takže já v podstatě do někoho můžu i nabourat, jo, no tak to je hodně nice. OK, tak to jdem vozkoušet, já teda nebudu dávat nějakou závratnou bitvu tady tu, ale dám normálně team deathmatch a jdu na to, jdu vyzkoušet svoje nový kolečka, jo. Kolečka, no to trošku obří kolečka, no. No to jsem na to zvědavej, tamhle je nějaká žába. O, to fakt vypadá jak žába, dobrý. Tak hlavně tady ty nový větráky by mě měly teda teoreticky vynést trošku vejš, protože já jsem taky, no když já jsem tomu přidal docela novou zátěž, takže si myslím, že budu rád, když vylítnu vůbec teda jako, ale okej, dobrý, letí to. To je dobře, že to letí. To je hodně dobře, že to, ježišmarja, to je nějaký obratný najednou. Ale OK, mělo by to být i rychlejší s těma novejma kolem, OK, tak já začnu, teda nezačnu, já přestanu dělat kraviny a začnu tamhle mířit spíš na to letadlo, který právě padá, je střáp se střelen, pojď, cítni, to vůbec nemíří. To ale total, je! Yeah! Odkáď? Moment, tak já se tady počkám 5 vteřin, jako největší srap tady za horou a začnu se healovat teda, aspoň doufám, jo, pojď. A paradoxně mi to nejdřív zní... Hele, počkej, pojď sem, ty seš můj, tak nejseš, protože jsi jako největší srap zalít někam za horu, protože ty jsi, mě je to jasný, ty jsi věděl, že já bych tě zničil a tady ty ostatní toho nejsou schopní, pojď. A zase jsem to nebyl, jo, já jsem nepřehodil ty zbraně dolů, ale tohle to byl přesně příklad, kde uhni, nebourej do mě ty pako. Hele, tohle byl přesně příklad, kdy se mi ty zbraně dole hodily. Je, yeah, teď umřu. Počkej, tak ty, potřebuji tě se střelit, kámo. Třeba tě aspoň zasa... Jo, už padá! Já jsem ho trefil vlastně, že jo? Doufám, že jsem mu zničil aspoň něco. Hí. To bude super, až budu mít tyhle ty kola i vzadu. OK, sestřelil se mi kolo. To mi úplně nevadí, ale to, že mi jako sestřeluješ celý... Je, vozítko, tak to už je trošku špatný.
To už je moc špatný. Šiftni, dolů, ne, ujeď pryč. Já on byl za mnou celou dobu. Aha, okej. Okay. To jsem nečekal. Dobře no, tak tím moje účast v tady tom, ale žába, nějaká nebo hrabaná žába. Zkusíme postavit letadlo. Hele, mám takovej dotaz. A ten dotaz jsem právě zodpověděl a to je ten, že v podstatě to, co mám použitý na tom vozítku, už nemůžu použít na tom druhém, že jo? To je jasný, to je důležitý. Každopádně, kolik mě budou stát křídla? Ne až tolik, což znamená, že tady ty potřebuju 3, nejspíš, jakože i na směrovku, jasný, a tady ty potřebuju 2, abych měl nějaký základní letadlo. Pak budu potřebovat trysky, to je taky jasný, a budu potřebovat akorát bloky brnění a lasery, že jo, OK. Dobrý, tak letadlo si asi necháme až na příští díl nějakej. Já dám ještě jednou rychle tady ten Team Death garáž, jo, aha, OK, dobrý, ne. Chápu, musím tam být s tímhletím. Tak, play game. Jeden Team Deathmatch. Nice. Tak, doufám, že teď zaperlím trošku víc a zase se před čema tady nestrapním. A jdem na to. No, něco takovýhleho, no. Něco takovýhleho, no, když teda, OK, trošku hezčího, upřímně, bych chtěl. Wow, tady se to všude rozlítá. Hej, nechcete mi říct, že jsem jediný pozemní vozítko tady, ne? Nebo takhle, pozemní. Hybridní, ale jako i tak. Mám pocit, že touhle cestou jsem měl i minule, že by se mi to úplně vyplatilo se říct nedá. Jo, přesně tak, tady hned jede týpek. Tak pojď, chcípni prosím tě, ne. Důležitý je mu nejdřív se střelit zbraně. Jo, dobrý, tak teď jsem mrtvej. Teď jsem okamžitě mrtvej, pomoc. Děláte srandu, ne? To mi nemůže nikdo pomoct. Jo, tak počkej, tak hele, tam tudy už fakt nejedu, na to zapomeň. Teď to tady otočím přímo před nosem. Je, co ty chceš tady? Co to je pro boha, to je nějaký komár, ne, tyjo? Ježišmarja, co to je? Co to pro boha ty lidi stavěj? Jak vůbec, jak je to možný? Oh, ty seš nějaký obratný kamaráde, ale taky docela slabý, bych řekl. Oh, moment. Hele, tebe bych rád sejmul někam dolů, protože se mi úplně nelíbí, že seš tam nahoře. Dobrý, sejmul jsem tě, OK. Ještě tamhle toho poletováka. Dobrý, sejmul, to se nepovedlo, ale nevadí. Vyhýlujem se v pohodě, v klidu. Hlavně rozvážně na to, nechodit nějak zbytečně dopředu, protože to se mě většinou vymstí. Tak a tebe bych rád sejmul. Je! jak tam zmizel, tyjo. To bylo hustý. Dobře, tamhle seš, tamhle je další. Sejmul jsem ho, pojď spadni, kolibříku, no tak dělej. Prosím, potřebuji tě trefit aspoň jednou, no tak op. A op, no tak dolítni tam lasere. Ježíš, to je tak nepřesný, no dobrý, OK, tak ty už jsi moc daleko na mě, na to už kašlu. Když ty se možná, ježišmarja, když ty se možná vrátíš, co, to by nebylo úplně dobrý. Každopádně tady jste krásně viděli, jak já neumím řídit vůbec. Hele, a jdem rovnou vyzkoušet na, ježišmarja, ne, chcípni letadlo hnusný, fuj, spadni někam na zem, tak, počkej, tamhle to bych mohl zabít teoreticky, o, zničil jsem to, jsem šiko, ježišmarja, ne. A zabíráme základnu, to je dobrý. Něco mě napadlo a možná mi na to budou stačit i flopy, což bych byl teda jako rád, ale nestačí, ok, no, dobře. Tak to zase nevyšlo, moment, kolik na to potřebuji? 14 a já mám 10, OK, tak to bych musel zrušit, zrušíme radar, ne že bych ho nepotřeboval úplně, ale prostě víte jak. Tak, dám sem tohleto, protože jakoby to plazmatický věci bych mohl používat jakoby i takhle dopředu, že jo. Když náhodou budu potřebovat, tak prostě po něm vystřelím, aby mi to tady nefungovalo jenom dolů. A ještě jsem to zapomněl teda přebarvit, tak ty jdeš na bílo, ty seš bílej a ty taky, OK. To zní dost rasisticky, já jako chápu, ale prostě bílá modrá je taková pěkná kombinace. Takže vlastně teď, když to přehodím, tak střílím i dopředu. Aha, ale to střílím jenom tímhletím, dobře, to není úplně... Jo, to by šlo, akorát nevím teda kdy přesně. To není úplně dobrý jako moc teda, protože on ten prostřední nestřílí tak, jak bych potřeboval. Já jsem myslel, že budou střílet všechny třeba, ale ono prej ne. Ale dobře, tak s tím se taky dá žít. Jo, byla to blbost možná asi, jo, ale zmáčknul jsem jedničku, super, máme zase lasery. Byla to možná blbost, protože já vlastně tady ty plazma mám jenom na, jakoby na spot, když mířím na spot a no vlastně tím, jak jsem dal ten horní, tak mi bude občas střílet i on a i když v podstatě to nic nezmění, protože ono to má akorát vyšší jakoby rate toho, jak to střílí, takže já se omlouvám, že mě možná nechápete teď, ale počkej, tebe potřebuji sejmout, tak, musím tě spadni, buď tak hodnej, no tak, šup,
Musíš přece mít nějaký slabý místo, ne? Chci... Jo, teď jsem ho trefil. Paráda, a řítíš se k zemi. A já si pro tebe dojedu, jestli ti to nebude vadit. Možná bude, ale s tím už ty nic neuděláš, kamaráde, teda pokud já ti najdu ovšem. Tady seš, tak pojď, zničím tě, doufám, jo. Povedlo se, au. On mi teda taky trošku uškodil, ale tak já se vyhýluju, to není problém, on už ne, protože je mrtvej. Pojď, jelej, hýluj, prosím tě. 2, 1, 0. Tak a můžeme zpátky do akce. Ještě poslední kolo, tak, to se mi líbí. Se mi strašně líbí, když je to vozítko jako zničený. Pak se to takhle dohýle. Počkej, tebe potřebuji sejmout, to byl moment, ty jdeš po mně. To taky není dobrý, to vůbec není dobrý. O, ježiš, ne, moment, počkej, sem nechci. Ty jsi mi to moc neubral, jo, ok, dobře, ok. Zničil jsi mi půlku vozítka, dobrý, chápu, nemáš mě rád, dobře, a ovládání mýho robota mě taky nemá úplně rádo. Ježiš, co chceš po mně. Dobrý, jedem jenom na 2 větrácích. Pojď, uteč. Prosím tě, uteč, za chvíli se dohýlu. No, tak nedohýluješ, ok. To už nešlo, to jsem byl. Co mě to zničilo, pro boha, nějaký lítající krab, nebo, no dobře, krab ne, ale... To vypadá divně. Tohle to ještě víc, tohle je lítající krab. Hero bonus, no aspoň tak, docela hrdinský výkony to byly, ne? Tak, dáme edit robot. A teda poslední úprava tady bude, že schodím tohleto a tohleto jsem vlastně dát... Jo, můžu! Jak to? Co jsem... Jo, já jsem zrušil ten radar. No to je jedno, tak já to nechám. Nebo víte co, ne, já jsem dám ten radar, protože... radar je lepší mít, než nemít. Tak. Dobrý, tak jo. Každopádně já myslím, že už by to pro tenhle ten díl stačilo. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano a chcete vidět další z tady té hry, což předpokládám, že asi jo, když jste mě o to prosili, a mě to baví neskutečně, takže to i rád natočím. Tak já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, určitě nezapomeňte dát like, případně napsat nějaký komentář. Já se s vámi loučím a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Čau! Nevím, nebo takhle jako vím, tak nějak přibližně, co tady všechno bylo, ale nevím, jak to bylo jinak a to a navíc...